Let's go. Tohle jenom o tom, jak ta čísla vlastně nám vznikají. Hodně věcí se změnilo, protože samozřejmě ten telekomunikací nicméně prošli jste, můžeme jít na další soutěž. Můžu mít jeden dotaz ještě? No, samozřejmě. Když voláte normálně z telefonu tu záchranku, ano, nebo hasiče, nebo koho, tak oni vás lokalizují nebo nelokalizují? Vám popřeju, děkuji vám za pozornost, popřeju vám hezký víkend, tak třeba se